pak tam by hra neměla konkurenci. Teda když jako třeba Punisher dneska s náma hrál tanky, nebo se mnou. A neuslovilo ho to, no. To nejde. Jo. No když ti to nejde, tak tě to nebaví, jo. No ne, tak jsem se mu snažil vysvětlit, že to je taky otázka nějakýho cuku, že jo, a nějaký. No jasně. Jo, je to prostě nová věc, jo, má to nějaký svoje, co se je potřeba jako hlídat, naučit a tak. Jo, jenže lidičky jsou k tomu tam jednodušší. Jsou, no. Tak s tímhle s tím muničák dávat nebudu, protože to má jenom Ečka. A i ty Rusáci mají pěknou tu lodi. Jako pěkná. A přijde mi, že hejbou i s grafikou, víš, že to není úplně jak na začátku. Jo, ono to má i hlubiny, někdo. Ty vole, tady lítají ty hečka jak o život. Tak, máme kampeny. Japonci neumí hasit požár, normálně. Asi nemají kvalí. Nemají vodu. Nemají papkou vodu, víš ne? Tohle na mě to furt zřve, že hoří a nejde to opravit. Tak máš možná takový puk, jak jsem nedávno něco takového měl, že jsem jakoby hořel a nemusím to smutat. Ale už jsem se srovnal s těma muničákama. Už se to dávám po dvěže jako ve vovky. Po dvěže na čár. No, no, no. A jde to. A co musíš trfit? Jo. Prostáš. Podsazenka o 100. Au. Muničák. Dobrý, ale kepnul jsem. Jak to, že to není modrý? Když jsem to kepnul. Co tady kepnul za změnu, ne? Ty vole. Co tady na mě? Ty vole, tady na mě útočí, vole, z metrů a... A já jdu na torpédu. Já mu taky nebude. Já jsem ho půjde. Jo,
byla dobrá, jako přestřelka. No dobrý, oni to kepnou, tak já jdu na C-čko nahoru. No, musíš to zachránit, máš na šlápo. Vidím Reje. Tebe nevidím, kde pak seš? Letím. Jo, ty jsi v éru. Ale krásně mi dal, ač večer nejedno, na dvě torpeda jsem šel. Tak ho přitáhni nade mě. Jo, myslíš letadlo, to je úplně na druhé straně mapy a dělám, že ho nevidím. Já potřebuji vyhodit torpédko. Což, tady máš nějakou bitevku, kde jo, torpédo bude. Má... Ze dvém jsou dvě, víš? Já ho vidím, já po něm pálím. To stál. Tak já tam. Jo, to je tam v té zátoce. Hoď na něj opera. Jo, ale nevím, jestli trefí. Dostal. Z toho ten parchant ujel. A už po něm byl, už po něm byl. Já si taky z toho ujedem. Stojí. Zasek se. To je taky. Au. Ale to je moc, kurva. To taky neříkej, že jsem ho podplaval torpem. A on ještě udělal. Ty vado, tak jsem lamal. Tak já mu to udělal asi moc na moc. Nebo rychle a... Ne. Kurva, já ho přestřeluju. Kurva fix. Je to lepší. Jo. Děčení, dobrý, jde dole. Kurva, Jugumo, uni, Brejlo. Starý Bruno, vole. Jeď do hajzlu. Kvůli němu hořím, ty vole. No. Se mi tady zamotal do toho, vole, přede mě. Krmidla. Kokotesku. Ne, věl přímo přede mě, já jsem se mu vyjebal blbounovi. Hajzl a měl šálu. Starý Bruna, vole. Sekerku ti zasek do kýlu. Tak počkej, já jdu tam, vy jste nahoře, tak já to zkusím na tu cečku. S tou malou. Ale počkej, já se musím rozlídnout, kde je kdo. Ale to jsou tak hezký modely, zase si to docela užívám, paráda. Jo, je to super. Au, jsem super, jo. Super, dobře, si vzpomněl, že mě dám. Já tady těma dvanáctkama, nebo co to mám, no. Nestřílejte mě. Kouš, kouš. Vulvo, au. Ze dvacítka, vole. Vulvo! Já nevidím to C-čko, ty vole, kde je. Bolševiku. To tamhle je. Tamhle je enemák. To máš na zemi, tam máš zapíchnutou tu loď povinnou. Já nevím kde. Jo, to je Romy, který za tebou. Za mnou? Jo, jsou dva, no, vpravo. Jo, já tady, jako nevím, budu asi vytvářet svou, nevím, jestli to někoho bude. Ale někoho jsem trefil to pan. Jo! Pěkně. Kde mi se kouří z motoru? Jestli mě teďka uvidí, tak je po mně. Já mu nemůžu hodit to zpět. Děkuji. Teď to dostal těžký. A to hodilo, on toho najelo a měl čeho. Se špatně spočítalo, jak to vyhodí, že to jde do boku.
Hotovo. A, je po něm. Takže ten tuhle techniku jsem se neosvědčil. To se vyčure. Musím říct, že já z Japonce tím neosvědčil. Ne, ten Japonec je na hovno a tomu dali APčka ještě. Předtím měl, dali předtím mě jenom Hčka. Nemá, jo. Minulou hru. Ne. Ne, počkej, to si pletu, to byl ten Ital. Nemá. Nemá, něco takového ona nemá. Ergo, tady bych je nějak, no, mnohokoliv. Co to je to? Za národ. Cože? Nebo... Tady... Co je tam na tady za národy, nebo je to všechno? Zničení letadla, harar! Jo, dobře. Assist? Hele, oni se volové srazili, vole. No, tamhle má kamarády, vole. Tohle oni mi vyřadili všechny věže. Kurva, já jsem si nabíjel do torpéd, ty vole. Chytným. Jsem mrtev. Ale ještě jsem tam pustil torpéda, vole. To zase mi vyřadil běže. Kašpici, jak to jde? Mě to malý zmrt vyřadil všechny běže, ty vole. Jo, oni chtějí penízky za to, vole. Za bombičky. Za jaké bombičky? Hodíš si. Až si bomby na letadlo, chtějí za to prachy. Už dlouho. Neříkej, kurva, že ho nezasáhnu. Ale jsou, tak ty vole, já už jsem ho zasáhl tolikrát, ty vole. No teď já tě vidím, dejo, fadí ti. Ale pěkně to pálíš. Je to na kiláka půl, ne? Kilák? Jsem upravený aspoň věže, kurně. Jo, si tě hnuli. Máš jich pěkný díry, jo. No vedle, jak tadyhle. Ale už vypadá na četě, nějak tam hůra. Vidíš to? No vidím. Je to smíření tak jako přijde, že ještě by mohli na tom zapracovat. Já, ale zasahuju. A jak? Hele, mamonek, hrdině, torpy. Ne, jo, pěkně. A máš tam další, dva. Vypadá to jak z filmu, tyjo, jak tam prolítne. Jo. Ježíš, ono to je asi mrtvý, ty vole.
Jedeš? Zásahy. Koukšky nepomůže. Já jdu všude. Aha, ale mě se nejde letadlo. Kurva. Kepujte, chlapci, kepujte, já už nemám bomby. Ty vole, já ho nevidím z metka. Cože? Ale chtěl jsem tady vystřelit potom na ten člun. Má furt tu torpédu? Tak mu dostat. Je to něco prav, opravdu ne, je konce. Ty vole, ten Simon 2000 teda už nedal několikrát, ale dostal ode mě kritik. Tak já už se můžu jenom koukat. On je zase na C-čku, jo? Jsou všude. S Japonce nic neudělá. Všude jsou, všude jsou. A jo. No vyhráli, no vyhráli, no co tam děláme. Hned. Třetí. Tyjo, já dostal 2000 lionů, pánové. Krávo. Ty krávo? No na to, že předtím to bylo 300, veď. Jedno letadlo, dvě lodě, tři asisty, tři kritický zásahy, ramy, 2037 milionů. No nádherná práce. Hezky víš. Dobře já. A tak.